7000 doložených obětí. Profese, která měla v SS největší zastoupení, byla lékařská. Kruté lékařské experimenty prováděné na lidech v nacistických koncentračních táborech, pokud nezemřeli během pokusů, byly často zabiti následně. Přinášeli utrpení a smrt. Mengele nás nepovažoval za lidské bytosti. Byli jste jen číslo, v žádném případě člověk. Zrůdné experimenty Třetí říše. V sobotu ve 21.30 na CS History.